Krušné hory už nejsou popelkou, jak to bývalo dříve, a že to byla jenom kolíbka zimních sportů, ale v současné době je obrovský nárůst letních aktivit v centrální části Krušných hor. V této centrální části jsou jakoby hlavními spojnicemi silnice třetí třídy mezi obcemi Božídar, Rýžovna, Horní Blatná, Brtamy a Potůčky. Aby nedošlo k přetlaku na této silnici třetí třídy, která propojuje Božídar a Horní Blatnou, dohodlo se zastupitelstvo města, že vybudujeme mimo tuto komunikaci souběžnou komunikaci, nebo ne úplně souběžnou, ale meandrující mezi dneska památkově chráněnými sejpy. V rámci společného projektu s obcí Breitenbrunn děláme cínovou stezku, její druhou etapu, kdy se dostaneme z té první etapy, kterou jsme započali na Božím daru, ve směru na Horní Blatnou, a dostaneme se tímto způsobem až na Myslivny. Budování druhé etapy cínové stezky není žádná legrace. Nacházíme se v naprosto bažinatém prostoru, v místě, kde jsou 2,5 až 3 metry rašeliny. Takže když jsme minulý rok 2017 započali s pracemi, tak se dokonce dvakrát utopil bagr, který museli tahat buldozéry, a dneska už jsme teda z vody de facto venku. A já věřím tomu, že letošní rok na podzim už přijdou koneční jenom úpravy kolem stezky. Rodiny s dětmi se nemusí bát o své ratolesti a dostanou se z jedné obce do druhé obce, a mám dojem, že to je obrovský záslužný čin a že se tady všem, kteří k nám přijedou, bude hrozně líbit, protože se budou procházet nádhernou krušnohorskou přírodou. Projekt cínové stezky je financován z Evropského fondu pro regionální rozvoj, konkrétně z přeshraničního programu mezi Českou republikou a Saskem. A musím říct, že my všichni, kteří žijeme v pohraničním regionu, tak jsme rádi, že máme možnost čerpat prostředky z tohoto programu, a hlavně, že to bude sloužit široké veřejnosti, bez ohledu na to, z jaké strany je hranicou.